sedativech prostě. Co? Jaký starý recording, vole? On je po sedativech, jak kdyby měl umřelou držku. Kdo tady starý recording, vole? Kdo dal starý recording, vole? Kdo to dal? Kdo dal starý recording, vole? A ty 3, 4, 5, 6, 7 teček, hyena a 4 hvězdičky, ne 3 hvězdičky. A pak nějaký svk, hej. Víš, byl na studolní, že? Co? Co? Byl na studolní, že? Ne, nebyl jsem na studolní. On je, kdyby si dal tripa, vole, a pak mu píchli sedativa. Jaký trip? Co, A jaký nebo to trip? hraje a dělá Jaký trip? Jaký trip? Ty už moc hraješ CSko. Já jsem říkal tripa, ne tripla. Kam? Počkej, teď jenom napiš něco. Já jsem... Čau. Já jsem piče, kamo. Počkej, já jsem čas. Já jsem čau. Bohe. Bojhe. Čau. Díváš se Prostě na... Díváte se na Tomorrowland? Teďkom tam je opakování... Pičo, viděl jsi Nervo? Jaké nervo? Ty dvě holky. Aké dvě dievčatá? Blondíny, ja som ich počul predtým, aj som ich počúval, ale v živote som nevidel ako vypadajú chalan. A kedy? Dnes to tam bolo o 7. A kedy? To bolo? O 7 vravím! O 7? Áno. 7 what's going out? víte, ty jsi šňupl, nebo něco takového? Co? Ty jsi šňupl? Kdo? Vichere, Počkej, já jsem bych... Hej! Počkej. Vichere udělali nějakou show. 4:42, počkejte, já se uklidním. Já se zpamatuju a... Můj tým. To právě nemusíš. Já jsem běhal na netkovaně o tom Hlavy padaly, cíl, Pervers, Prox, Kloček, Samuan. Šumas go, on jim dali 16-2. Zvědali 16-2 a já nikdo tam nevím, kamo. Lol. Kdo hrál, prosím? Šumas go, jsme tyž Vicher van to Hardy Virgil. Počkej, kliknu na sebe. My sme ich skoro porazili. A ty zhrál z nulma, že? Áno. Šumas Proč? go, Protože jsi nula. bohe, oni nuler, turista, počkej. 4 hodiny, co? No, prostě jsem vyhrál, no. Hej kámo, já bych se smál, kdyby jsi teďka zeblil, ne? Já? Já nebliju. No. Já nebliju. Já nebliju. Počkej, napíšu. Čau, vole. Čau, a ty? Čau, Foc? Hej kámo, tohle to dělám, když jsem hrozně Čekaj. ožralej. Říkám to, co píšu, abych se Ahoj, jistý. Kubo. Ahoj, a ty? Hrálo Atom? Byl jsem v pěti. Nechápal jsem vše. Ne, saka, čárka se, Hej, Flow, hej, Flow, nesmíš tenhle, kamo, hej. Hej, pak který na YouTube pošli ty jeho matce. Hej, žádný YouTube, hej, jo. Tak prostě a ty mi napíše na Facebooku, že to, a já potom... Ja som ti napísal, že Barcelona vyhrala 8-0, vole. Nad kým? Jaký Racing, Dačo, Orlan, Raja Raja a Ding Casablanca. Sport? Raja Casablanca. Prostě jak to svadí na tyho, ne že piče. Casablanca? A hlavne, dívaj sa, počkaj. Okay. Já mám zvuk na 40, tak jsem tam 25. Casablanca. Já na Tomorrowland jsem neviděl totiž.
4,44 piče. Slyšel tvůj hlas, urozdím, chcu tě, slyšel to. Sisel? Kdo mě chce Sisel? Počkej, to jsou nejodařenější celebrity, které se Ty seš odhalily Sisel, pičo. jít na pláži nahoře bez. Zleva. Kelly Brook, Josie Goldberg a Amber Rose. Fotky. Amber Rose, fuj, ta hnusná pičo. Plešatá cecky pičo na 4 strany, vole. Kelly Brook, fuj. Josie Goldberg, fuj. Fuj! No co to klikl, pičo, fuj. Na oči. Česko zasáhly prudké bouře. Hasiči odstraňují popálené stromy.